Tak, kamarádi, já mám na vás jednu otázku. Kdo z vás přihlaste se? Kdo z vás ví, co je to bobřík strachu? Nikdo. To, tomu, v komorní hoce, že by nikdo nevěděl, co je to bobřík a lovení bobříka strachu. Tomi, to, tomu nevěřím normálně. Cože? A v, ne. Tak tomu jedinému jsem ochotný věřit, <laughs> co to je strach. Takže já věřím, že víte, co to je, prostě to je jeden z bobříků, který se na táborech loví a já vám chci poví, povíprávět o tom, kdy mě bylo nějaký 12, 13 let a já jsem lovil takového bobříka strachu. No... Eh... Ono se mu někdy říká bobřík odvahy, ale já chci dneska mluvit o bobříku strachu. <laughs> takže, a takže ano, já jsem se schválně zeptal takhle, děkuji strejdo Já se zkusím zeptat teda jinak, jestli to bude fungovat, ale budu slibu dál mluvit o bobříku strachu. Kdo z vás znáte bobříka odvahy? Aha, tak takhle to je, dobře, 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 děkuji. Takže, takže a můžu povídat o bobříku strachu? Můžu, dobře, dobře. To byl totiž takový specifický bobřík, který si vedoucí tábora na nás starší družinku ušili. A mělo to, že my jsme, že jo, tak jako nepovídá se mi o tom dobře, my jsme frajeřili, jako, že tam ty mrňata na táboře nás jako brzdí a tak dál, tak vedoucí tábora si na nás připravili a právě my jsme čekali, že bude bobřík odvahy a oni na nás vytasili se s bobříkem strachu. Takže jsme lovili bobříka strachu a připravili pro nás skvělé zadání. My jsme byli na jedné chatě, část byla v chatě, část jsme byli ve stanech, No a asi tři kilometry od té chaty byla vesnice, malá vesnice a my jsme už na jedné výpravě objevili, že na konci té vesnice je opuštěný dům paní, která tam žila, už byla hodně stará, zemřela a v tom domě zůstalo všechno tak, jak tam žila. Zavařeniny na stole, nádobí, jo, prostě všechno tam zůstalo tak, jak to bylo. A já nevím, jak to měli domluvené e, t, vedoucí, ale my jsme dostali za úkol, že máme jít o půlnoci do té vesnice, do toho domu a máme přinést jako důkaz, že jsme to zvládli dvě věci. Že v kuchyňce, e, já už si přesně nevím, je nějaká nádoba, to už se nepamatuju, vím, že se měli přinést nějakou nádobu, to byl první důkaz, a na půdě opřená o komín jsou, jsou dřevěné vidle. Jo? Tak tyhle dvě věci jsme měli přinést do tábora. A pokud je přineseme, splníme, pokud je nepřineseme, nesplníme. Oni to ještě přišli takovým termínem, který tady nebudu už rozvádět. Takže samozřejmě, frajeři velcí, že, že vyrazíme. Byla půlnoc, vyrazili jsme, byli jsme čtyři, pět bylo, celá družinka. Vyrazili jsme a měli jsme ještě jeden úkol, nesmí nás u toho nikdo načapat. No, takže jsme vyrazili a bez problémů jsme odrazili do vesnice, vesnice byla už stichlá, a tak jsme se plížili tou vesnicí k tomu domku. A tak jsme si říkali, no to je úplná že jo, brnkačka. Eh, dohodli jsme se s kamarády, že nebudeme svítit baterkama, aby nás tam nikdo nechytil. Tak jsme šli, že jsme se plížili tím donkem, kde jsme věděli, že jsou ty vstupní dveře eh, do té kuchyňky, vešli jsme tam, pohoda, našli jsme nádobu. A jsme si říkali, no tak ještě vidle a máme to v kapse, nebude žádný problém. No a teď, že jsme vylezli na půdu, a teď e, jsme si museli bliknout, kde vlastně ty vidle jsou, že tam těch komínů bylo víc, takže kde ty vidle jsou e, e, opřené, takže jsme si tak opatrně blíkali, tam, tam někdo říká, tam jsou ty vidle, říkám, fajn, tam půjdeme. No a víte, jak se jde po půdě, když jsou tam ty trámy, tak jsme co chvilka packovali, padali jsme, že jak jsme pořádně tam neviděli. No a najednou jsme zjistili, že je problém. Protože mezi námi a tím komínem, o které byly opřené ty vidle, byla, já nevím, jak se tomu říkala, Mlatevňa, nebo jak aspoň na Jižní Moravě se tomu říkalo Mlatevňa. Prostě takový prostor, kde ta půda nebyla, kde byly jenom krovy. Takže teď jsme museli zase jít dolů. No a já, protože jsem si říkal, tak kluci, já vám to přinesu, tak jsem tam vyšplhal. No a protože jsem nechtěl moc svítit, tak jsem šel k tomu komínu, už jsem si říkal, budeme brzo ve stanu, bude to dobrý. A o jeden z těch trámů jsem zakopl a jak jsem se zvedal, tak mi něco chytlo za záda. Já vám musím říct, vy mi by se krve nedořezal. A úplně jsem cítil takový dráp, jak se mi zarývá do zad. A teď jsem si říkal, co teď? První věc, která mě napadla, pane Bože, pomoz. A pak jsem si vzpomněl, že kazatel, stejda kazatel, nám tam vyprávěl každý den, měl vždycky zamišlení rozdělené ráno a večer, a o jedné biblické postavě. A u jedné postavy vyprávěl že někdy, tu aplikaci, že někdy se modlíme bezmyšlenkovitě a modlíme se za věci, které si umíme sami vyřešit, že bychom neměli jako v úvozovkách plítvat modlitbou, že bychom se měli modlit za to, aby Pán Bůh nám dal rozvahu, klid, nehysterčit, prostě s rozvahou věci řešit. Tak jsem, mě to proběhlo rychle hlavou, tak jsem teď rychle přemýšlel, tak co tady je, je tady nějaké zvíře, je tady nějaký člověk, je tady některý z vedoucích, který tam na nás čeká. Jo, teď mi, rychle jsem si ty, a pořád jsem byl tak zhrbený a pořád se mi ten dráb zarýval dozad, tak jsem si říkal, tak teď, co teď udělám? Tak si říkám, tak asi e, já stojím, ten druhý taky asi stojí, protože to nepo... I když já jsem byl v klidu, tak i ten dráb byl v klidu. Jenom jsem cítil ten tlak dozad, tak si říkám, já zkusím se pohnout. A jak jsem se pohl já, tak se pohl i ten dráp. Říkám, je, tak tady něco není v pořádku. No a tak, mě, tak jsem dostal geniální nápad. Já zkusím se vrhnout, že jsem byl tak zhrbený, já se zkusím vrhnout vpřed, co to udělá. Tak jsem se připravil, že tak jsem si to v duchu odstartoval a vrhl jsem se k tomu dalšímu trámu a jenom jsem slyšel, jak bunda kš, se trhá bunda, ale dráb nikde tak když jsem se trošku vydýchal, že, tak jsem se tak opatrně posvítil a tam, jak byly kdysi takové ty staré brány za koně, jak, si, jak se vláčelo, jo, tak jedna ta část se tak houpala na řetězu z někde z toho vrchního trámu a jak já jsem spadl, narovnal jsem se, tak přesně jsem dozad se mi ta brána, ta část, takové ty hroty zaryly dozad. No pak v památku jsem měl rozteženou větrovku na to, tam zůstala. Proč vám to vyprávím? Zvládli jsme, vidle jsme našli, donesli jsme slavnostně, ale já o té doby si pamatuju jednu věc, že modlitva nemusí všechno vyřešit, že pán Bůh je připraven pomoci, zažil jsem to xkrát v životě, ale že pán Bůh nám dal rozum, abychom také nezmatkovali, nehistarčili, protože někdy jsou to banální věci, jenom strach má velké oči, a ten strach ve mě to zveličil. Já už jsem viděl, jak nějaký upír tam mě chytá za, za, záda a podobné věci. Takže když budete někdy v takové situaci, že najednou budete mít velký strach, zkuste se schlinit, zkuste se trošku vydýchat, mě to pomohlo tehdy, a zkuste přemýšlet, jak byste mohli tu situaci vyřešit. A já jsem přesvědčen, že to je jedna z věcí, nebo jeden z darů, který nám Pán Bůh všem dal. Dal nám rozum, abychom dokázali s chladnou hlavou a s klidem věci, které můžeme vyřešit, vyřešit sami. Takže vám přeji, abyste i letos, kdo z vás pojedete na tábor, tak mohli ulovit a teď už Bobříka odvahy.